Vítejte na kanále Blacktail. Já zase vítám, tohle je Fast Noise a co nás dnes čeká? Máme tu pár nových singlů, nějaký ten bulvárek, nějaký ten soud a i jeden legendární návrat. A jak jsem se před předchozím dílem, máme tady nový Black Vibes, Ken Sarty. Enjoy! A mám tady ještě jednu takovou zajímavou novinku, která přišla z dalekého východu. Ne, není to z Ruska, ale z Japonska. A ti, co mají rádi Electric Cowboys, by měli zpozornět, protože Hanabi je přesně ten styl. Přímo pro vás. Trochu elektroniky, trochu metalcoreu, trochu toho new a hlavně nějaký ten pěkný sweet poppy. Nebo taky ne? Přesvědčte se sami. No a máme tu jeden skandálek s catfishingem. Ti, co nevíte, catfishing, tak je to, že si někdo udělá profil, za někoho se vydává a většinou pod nějakým druhem něco chce, třeba vytáhnout s těmi peníze, anebo ho jenom prostě šikanovat. A něco podobného se stalo Brittany Furlan. Brittany Furlan je manželkou bubeníka Tommyho Leeho, kterou můžete znát třeba z Motley Crue a spoustu dalších jiných projektů, ale Motley Crue je určitě rozhodně ta věc, která ho dostala až do rokových výšin. V každém případě, o co jde? Nějaká osoba si udělala účet na Snapchatu a vydávala se za Ronnie Redkinse, přesně zpěváka z Fallen in Reverse, anebo bývalý zpěvák z Escape the Fate, záleží za jaké generace jste. Ten tohleto obvinění popírá, avšak Brittany to vůbec nechce nechat jen tak plavat. Nechce se spokojit s tvrzením, že to Ronnie Redkins nebyl. Jestli to byl nebo nebyl, je k diskuzi. Podle některých informací, které nám dala sama Britney, by to být mohl on. Ale ten to kategoricky odmítá. A až tak to odmítá, že dokonce 5. ledna tohoto roku na ní podal návrh na zákaz přiblížení na 100 metrů. Ten soud samozřejmě odmítl, ale bude se o něm ještě projednávat v následujících instancích. Co Ronnieho k tomuto kroku vůbec vedlo? No, tvrdí, že Brittany otravuje jeho fanoušky a taky, že i začala se objevovat v místu jeho bydliště. Jak to přesně bylo, to nechám na soudu. A ještě se do toho zapletá bývalá přítelkyně Ronnieho, wrestlerka Saraj. Tu do tohoto celé kauzy hlavně přivádí producent, a to Nuev Schultz, který je známý díky svému filmu a reality show, které se právě zabývá catfishingem. Ten tvrdí, že po komunici s Brittany a Saraj zcela věří tvrzení Brittany. Jenže taky dost jasně přizná, že je zrovna od Brittany velký kámoš. Tomu se nedá co říct. Tyto obvinění Ronnie zcela odmítá a nazývá Nueva lhářem. Nev Schulman, you're literally lying. Nev Schulman saying that he pretty much spoke to my ex-girlfriend Saraya regarding this whole thing and pretty much implying that I'm known for lying and I'm a liar because of what I've done to this person and that person, implying that Saraya has anything to do this. Well, let me tell you something. I just had an hour-long phone call with Saraya and you're lying, Nev. That never happened. Že komunikoval se svou ex-přítelkyní, která říkala, že s Noevem vůbec nemluvila. Upřímně, člověk by tomu dostal mapu. Já se tam v tom docela ztrácím. V každém případě momentálně je to dost na ostří nože. Na to, že to je skoro rok starý případ, tak se pořád sem vrací jako bumerang. Dokonce i Nikki Sixx, jeden z zakládajících členů Motley Crue, pospěšně na svém Instagramu ulevil, že si myslel, že začátek tohoto roku bude, prostě jiný. A já se mu nedivím, taky bych něco takového nechtěl vůbec řešit. Tak asi bychom to měli nechat jít a jdeme na další zprávu. A teď ke slibované legendě, protože Johnny Knoxville oznámil produkci nového filmu. Přesně konkrétně 5. filmu Jackass, který přijde už letos 26. června. K tomuto velkému oznámení se taky vyjádřil i Stevie O, tedy jeden z hlavních tváří Jackass. Něco ve smyslu yeah, dude! Také se dá spekuluje, jestli bude vůbec součástí tohoto filmu Bam Margera. Ten se totiž posledního natáčení vůbec nezúčastnil, konkrétně 4. filmu, a to proto, že mu zrušili smlouvu na základě jeho drogovým ediktům. Avšak podle Variety a TMZ to vypadá, že Bam
má novou smlouvu, ale pořád se ještě neví, jestli bude součástí připraveného filmu. OK guys, tak teďkom během editu se zjistil jednu zásadní novinku k Jackass, a to, že Bam se do nového filmu nedostane a je pěkně piss off. A já se vůbec nedivím, je tu velký kousek od Jackass znova po letech spolu, může to být velký, nejspíš to bude velký, slibuju, že to bude velký, ale Bam tam zase nebude. Je to trošku smolný, ale bohužel, no nic. Jedeme dál, uživejte si. Jo, a ještě nezapomeň dát odběr. Tak zatím čau. Menší poznámka pod čarou. Jackass se skupina, která začíná na MTV. Na MTV udělali 3 úspěšné série. A když skončili na MTV, tak Paramount jim v roce 2002 nabídl nahrávací smlouvu na jejich první film. A ten byl úspěch. I ty filmy následující. 4. film Jackass Forever vydělal $80 milionů a to jejich budget byl jenom pouhých 10 milionů. Rozhodně se tady bavíme o velmi legendární skupinu lidí, což pak si dát nový film a oprášit staré kosti. Já jsem taky starý. Tak fajn. A teď nějaké zprávy o další legendě. A to konkrétně Marilyn Mansonovi. Začneme zlehka. Od Marilyn Mansona odchází jeho kytarista. Ten spolupracuje s Marilyn Mansonem už od roku 2014. Spolupracoval s ním na skoro všech jeho albech až na album z roku 2020 We Are The Chaos. A taky nepřímo potvrdil i 5. album, které s ním bude mít, a to konkrétně pokračování toho předešlého, které se nazývá Assassination Under God Chapter 1. Ty bystří si už domysleli, že se jedná o Chapter 2 a taky mají pravdu. Takže nová deska, která se má připravovat, která má vít, doufám, že velmi brzy, je Assassination Under Gods Chapter 2. Bates se rozhodl učinit tento krok na základě toho, že chce pokračovat dál ve své kariéře, kterou ale už nevidí s Marilyn Mansonem, protože sám má spoustu svých rozsáhlých projektů, jak na televizi, tak dokonce i gamingu. Jo, velkou práci a vášní je skládat hudbu. A proto se taky vydává touto cestou. No a u Marilyn Mansona ještě zůstaneme, protože se týká jedna dost nepříjemná kauza. Dejte si popcorn a hlavně něco silného na panáka. Marilyn Manson mýval v minulosti nemalé problémy. Něco s drogama, něco s alkoholem, avšak v dnešní době je to úplně jiný člověk. Je to tak říkajíc napravený hříšník. Nepije, nekouří, nefetuje, ale přesto se staří démoni stále vracejí. A to v podobě bývalé asistentky Ashley Walter. Ta obvinila Marilyn Mansona ze sexuálního napadení, diskriminaci a zásah do svých práv a podobné záležitosti. Samé fuj. Nedělej to. Jo? Ne. Všechny tyhle věci se měly konat údajně kolem roku 2010, kdy byla ještě jeho asistentkou. Celá tahleta kauza nebo série kauz, které vystoupaly na povrch, přišly s obviněním od herečky Evan Rachel Wood. Ta obvinila z podobných záležitostí taky Mansona a spolu s ní další 4 ženy. Avšak tyhle ty ženy byly mimosoudně vyrovnané. Jediná, která se dodnes stále soudí, je Ashley Walter. V květnu 2020 soud Los Angeles rozhodl, že na tuhletu kauzu se svaluje promlčující lhůta, čili že se s ní dál nebude zabývat. To samozřejmě Ashley nechala jen tak, vzala celé obvinění, přepsala ho, nějakých 16 stránek, vrátila ho zpátky k soudu a v dubnu 23 jí odvolací soud dal za pravdu a celý případ se vrátil zpátky k soudu. V prosinci 2024 byl Marilyn Manson nucený vypovídat před soudem a pod přísahou. Po tomhletom soud rozhodl, že nebude uplatňovat takzvaný Delay Discovery Rule, neboli překladu pravidlo prodlouženého zjišťování. Tady se používá právě na tyhle případy zneužívání a tak dál. Tím pádem soud celou tuhletu věc ukončil. Právnička Walterové Kate McFarlane sdělila časopisu Rolling Stones, že celou tuhletu záležitost nepřijme a budou se odvolávat. Ano, právník Marilyn Manson samozřejmě tvrdil opak a že byla spravedlnost učiněna za dost. Jo, tak to s právníkama bývá. Krom toho, že se ten soud Walterové nedaří vyhrát, ať už oprávněně nebo ne, je fakt, že státní prokuratura po 4 letech vyšetřování nevznáší žádné obvinění na Marilyn Mansona. Čili z hlediska práva, úřadu, trestního konání v činném je čistý. Těžko říct,
To je pravda. Možná byste mi mohli říct, co si vy o to všechno myslíte. A nezapomeňte dát i nějaký like a nějaký ten odběr. Nebojte se, o tom mluví i se svými kámošema. Já nekoušu. Někdy. To je pro dnes všechno a zatím ahoj.